O prvním dubnovém víkendu pokračovala třetí třída Mělnicka v Kopané na stadionu fotbalového klubu Čechie u Dýhárny. Přijel třetí tým tabulky Slovan Horní Beřkovice. Domácí Čechie držela desátou příčku. Čechie hrála v tradičních červeno-bílých barvách. Po prvním poločase byl stav utkání 1-2. Zápas pokračoval celou řadu neproměněných šancí skórovat. Hosté pečlivě bránili a útočili brejky, někdy i za cenu faulů a žlutých karet. Čechie dala všechny síly do vyrovnání, ale jejich tutovou šanci brankář Beřkovic Nogebauer zázračně zlikvidoval. Platilo staré přísloví, nedáš, dostaneš. Nejnebezpečnější útočník Beřkovic Chudoba se 16 po standardní situaci zvýšil vedení na 3-1. Domácí ale nerezignovali, když jim kombinační hra občas zaskřípala, ohrožovali branku soupeře, ale úspěšné zakončení chybělo. Hosté se snažili využít rychlých protiútoků, které zaměstnávali domácí obranu. Útočníka hostů zastavil domácí Minařík s dvojkou ve vyložené pozici faulem a dostal červenou kartu. I v 10 hráčích domácí dřeli. Výsledkem byla branka v síti Beřkovic v 81. minutě. Střelcem byl Kovář s desítkou. Branka přišla sice vhod, ale favorit si přesto odvezl z Kralup 3 body za vítězství 3-2.